Tak, zdar lidi, je tady další video teďka z kuchyně, teďka vám ukážu, co já tak běžně jím, jakože oběd a večeřa. Není to nic zvláštního, je to prostě jednoduché jídlo, co prostě najdete, co si najdete všude na internetu a tak dále. Je to hodně, jo, na internetu a tak všude, jo, takže nic to není zvláštního, jo, takže prostě obyčejné jídlo, jo, takže jdem na to. Takže v první řadě jsou brambory, jo. Brambory mám tady, pěkně nachystané. Až loupat. On tady. Tak. Tak, a jede to, jo. Nechám vařit. Hotovo. Teď maso. Tak, tady mám půl kila. To mi zdá, půl kila. No, skoro 600 gramů. Nakrájím. Musím snažit co na nejmenší kousky, jo. Takže to lépe speče. Tak.
Který pes skáče. Kamarád. Tak, maso. Jak si to udělal dobře, nevadí, to bude silnější. Tak. Paličku a maso. No, palička. Pletu všechny, co píšete ty negativní zprávy. Tak. Pěkně. A, no, error. Tak, jedna strana. Tak. Tady to je silnější. Musí víc. A! Tak, mám to na plek.
To se nebát. Vajíčata. To taky se vaří. No, to krajit vlastně nevisí. Tak. No, to je všechno. Teďka vlastně, teďka počkáme, jak se to všechno uvaří, zemáky, toto všechno. Se to uvaří, tak to vlastně odsedím, že? Maso se udělá. A hotovo, jo? Takže až se to udělá, tak bude střih. Jo? Tak. Mám tady přítela. Angel. Usměj se na kameru. Víš, tam to kamera. Lidi tě sledují. Budeš slavný, budeš na internetu. Jo? Tak, ty kamarád. Angel. Tak. De facto. Tady je hotové jídlo. Jak jsem dělal. Jo. Když to vezmeš. Když si to vezmete, tak vlastně máte dvě porce, oběd, večeřa. V jedné porci je 250 gramů brambor, 130 gramů masa v jedné porci a zelenina. Jo? Takže když tak zhodnotím, plnohodnotné jídlo, sacharidy, tuky, bílkovina, zelenina. Prostě obyčejné jídlo, prostě pecka. Jo? Co se týče finančně, tak jako kilo masa vepřovýho, já většinou kupuju kitu nebo plecko, kilo masa plecka normálně stojí 90 korun, tady je půl kila, takže to máme kolik, 45 korun, tady je z masa, jo, a v jedné porci je 20, když to vezmu, tak 22 korun za maso, oběd večeře, jo, takže brambory, jdeme tomu, že 5 kilo brambor stojí 50 korun, ve slivě 30, takže tady máme brambory za 8 korun, jedné porci, takže když to tak sečtu, odečtu, boha jo, 50 korun, možná jedna porce, nevím, 40, jo, takže tady máme de facto dvě porce za 80 korun, do stovky prostě, jo, ukaž mi, kde se nažereš za stovku tak kvalitně, někde tam u Vietnamců, ani prd, de facto tady 80 korun, nebo do stovky, no, jdeme tomu, do stovky, jo. Hodně lidí šetří na jídle, nevím proč, aby měli na dovolené, aby si koupili tam novou koupelku, nové auto, jo, ale tělo tam prostě hněje uvnitř, jo, a na to lidi zapomínají, jo, že jako když tam dají nějakou sračku a budou šetřit, tak prostě šetřit na jídle je prostě největší chyba v dnešní době, jo. Ale je de facto jídlo za 80 korun. Nevím, to mám. No se zamáky vaří, jo, no, elektřina. Jo, takže další video, nevím, co bude. Bude to v blízké době. Bude asi téma moje suplementace před tréninkem, po tréninku a během dne. A tak užívám asi doplňky výživy bude další video. Jo, tak si to pamatujte tady, máte jídlo za 80 korun. Tak dejte mi odběr, sledujte mě dál. A tu. Dar.